Dámy a pánové, chlapci a děvčata, vítám vás u svého nového videa ze hry Shakes and Fidget. Je to třetí video a od toho posledního uběhla docela dlouhá chvíle. No, stalo se pár věcí, které vlastně stojí za to zmínit. Tak, první je nemilá, to je, že mě vykradli. No, nebudu to nějak rozebírat, jenom řeknu, že to byla tak nějak moje chyba, takže mám tady opravdu jenom pár věcí, co jsem si koupil už. A on mě, nebo správce té hry mi vlastně doplnil nějaký věci, ale ty dávali povětšinou inteligenci, sílu nebo štěstí, takže jsem je prodal a aspoň jsem si vydělal. No, já chci v tomto videu tu postavu trošku zase skulturnit, aby zase vypadala trošku, koupit si lektvary. Myslím, že si prodloužím i zvíře a možná zkusím nějaký podzemí, ale spíš si budu vylepšovat pozici, která je teďka opravdu otřesná. Takže já myslím, že se na to můžeme vrhnout. Já bych začal tady, že si koupím okřídlený lektvar za 15 houbiček, který mi velmi chyběl, a tak si ho nasadíme. Tady mám zbraň, kterou jsem dostal od Ona, kterou prodám, a můžeme tady začít hledat. No, jako první tady mám opasek, který dává 117 obratnost, což je docela málo, ale já to zatím koupím a když tak uvidím. A máme tady zatím, hodně dobrou zbraň, ale dává výdrž. No, nevím, jestli bych ji měl kupovat na výdrž, ale já ji vezmu. No, teď nevím, jestli jsem udělal dobře, ale když tak si můžu ty zbraně pak střídat, že jo. Můžu mít na obratnost i na výdrž zbraň. Tak. Jdeme hledat, tohle co stojí hodně a stojí to za prd, dává to jenom 59 a 57. Tak. Tohle co dává taky výdrž a to je o dost horší. Tohle to dává úplně blbý věci. Tak, tady tohle kdyby dávalo obratnost a výdrž, tak to beru, ale nedává, takže zatím pořád nic. Co tady? Obratnost 120, výdrž 123, to bych zatím nechal. A obratnost 128, tyto rukavice vezmu. Helmu ne. A helmu tady máme hned lepší a tu vezmu. To se vyplatí. Brnění tady máme taky na výdrž, ale já už moc té výdrže nějak ani nechci. Já bych bral spíš na tu obratnost už věci. Tak, už hledáme jenom obratnost. No, 10 houbiček, tak to ne. Výdrž, tohle rukavice mám. A máme tady asi velmi dobrou zbraň, to vypadá. Nemá takový rozptyl, ale je lepší. Určitě je lepší, já ji vezmu. No, měla by být o dost lepší. Tuhle si tady nechám. A už chybí jenom brnění tedy. Tak, co? Padne nějaký brnění. Nějaký brnění pro mě se hledá. Tak co, šejku, jak to vidíš? Já to vidím, že mi asi dlouho nic nehodíš, protože tak to bývá. No, teď se to začne lagovat ještě, ne, to by mi chybělo. No, botičky, rukavičky, opravdu nechci. Brnění, kvalitní brnění, ještě se kouknu na tohle, a když tak tohle brnění koupím, dává to obratnost i výdrž, což mě docela těší. Tak, teď čaroobchod, náš obchod s čáry. Tak, máme tady super lektvar na obratnost hned. A co dál? Prsten, který se vyplatí, i když já se ještě kouknu na tenhle, jestli není lepší třeba. Prsten si tento taky koupím. A i lektvar na výdrž, takže si tyto lektvárky hezky nasadím. A ještě nám zbývá poslední vlastně z našeho seznamu, což je náhrdelník. A určitě budeme ještě kvalitnější než předtím. Tak co, nějaký náhrdelník pěkný na výdrž? No, na výdrž se mi tolik kupovat nechce, já bych radši na tu obratnost. Takže promiň výdrž na náhrdelníku, já tě nekoupím. A ještě lektvar si vezmu, ale už bych nějaký ten náhrdelník ocenil, protože už taky nemám tolik peněz. Ještě jedny křídla si teda asi vezmu, to se mi bude do budoucna hodit. No, a tady tento lektvar, ten bych si vzal taky, no. Jenže já bych potom měl na ten náhrdelník. Kolik takový stojí? 1291. Kdybych prodal tuto zbraň na výdrž, tak bych měl tolik.
A já si potom třeba něco vyhraju v aréně, takže já si toto koupím taky. Tak všechno to prodloužíme, ať to máme, a lektvary už kupovat nemůžeme, už hledáme jenom ten náhrdelník. Je mi líto lektvare, já bych tě moc rád koupil, ale prostě to teď nepůjde. Měl jsem si možná našetřit ještě víc. Ježiš, další lektvar, teď mi to házíte, protože nemám peníze, jinak byste mi to určitě neházeli. To se vsadím. Tak co, tady je hodně náhrdelníků, nějaký na obratnost? Ne. No, já budu trpělivý. Zatím ano. Tak co, už by tam nějaký teda mohl být. Co? To je fuška, to vám teda řeknu, to dal se lektvar. No, obratnost výborně, ale nemáme na něj samozřejmě prachy. Na tento ano, ale ten je o dost horší, takže já bych si na nějaký prachy rád našetřil. Tady si promažu. A začnu tak nějak... Aha, tady jsem v cechu, tak to se omlouvám. Začnu tak nějak útočit a budu si i vydělávat tím. No, já bych mohl spíš na lepší pozice už myslet. Takže já zkusím třeba pozici 50. I když nemám ještě náhrdelník, tak myslím, že bych tyto borce měl dávat. A hezky se mi tady dobíjí goldy. Aha, ten je se mnou taky v cechu. Tak třeba Hidan. To zní jako Zidan. To je hezké jméno, tak třeba, no to už bude asi dobrá. Kerry, Perník, Karkulka. Tu pohádku jsem nikdy neměl moc hrát, tak Karkulko, tady máš za to. No, ale nějaký peníze bych potřeboval. Kdybych si tady hodil krátký úkol, tak určitě se mi nějakých peněz dostane. No. Jsem teda na vážkách, jestli bych si ten úkol měl hodit. No. Podívejte se. Já bych toto video na chviličku stopnul, hodil bych si úkol a zase za chviličku bychom se viděli. Takže já si tady hodím, ještě se zkontroluju, jestli by to mělo sedět 1754. To by mi tento úkol měl, tento úkol by mi měl sedět, takže já se na chviličku loučím. Tak jsme tady zpět a už nám dobíhá úkol. Doufám, že pokud teda ještě toto video až budu dělat, tak doufám, že tam nebude žádný velký skok, ale když tak to omluvte, nejsem v tom zase tak zběhlý. A už nám došlo dobrodružství a můžeme si koupit náš vystěný náhrdelník. No teď se mi malem stalo, že jsem koupil normálně tenhle. No, koupíme si tento. Tak, nasadíme a teď jsme prostě dobrý. To musí každý uznat, takže si dáme pár útoků. Prvně, já bych to tak viděl, dáme si třeba tady, no takhle vysoko zase ne, tak třeba ATH. Tak pojď. Ty ATH, ano, ty spadl, nebo padla. No. Tak třeba Honík CZ. Všichni mají nějakou malou obratnost. No ale docela je za prvý je dávám, ale čekal jsem, že mi teda bude víc zůstávat. Zkusím třeba nějakého mága. Aha, on nemá zbraň. Tak toho si zkusím s radostí. No. Teď třeba Leon. Ten by zbraň měl mít. Tak, zkusíme si Leona. No, na mága už si tolik nevěřím. No, snad se to povede. Ano, povedlo se to. Tak ještě tak 2 útoky, protože pak si tu pozici budu dělat asi bez hub. Tak, máme tady nějakého dalšího mága, ten vypadá, že bude brát míň, má přece jenom horší inteligenci, takže ten by měl padnout v pohodě. Tradičná kritik. No, i kdyby ho dal, tak mě nedá. Tak a třeba ještě jednou, tak třeba Troublemaker. Tak, ten nemá ani okřídlený lektvar, tak ten by měl jít v pohodě. Tak, pozice 70, s tím se zatím spokojím, takže teď bych si chtěl dát nějaký podzemí. Takže vůdce loupežníků, myslím, že by měl za chviličku padnout. Tak pojď, chtělo by to, ano, padl a máme tady opět epic. Opět jako myslím, že takhle jsem to chtěl říct, že tady jsme neměli žádný epic, tak tady nějaký máme a jsem za něj moc rád. Tak, Pirát krvavý nos, ten má asi rýmu, takže ho zkusíme. No, nevypadá vůbec krvavý, i když teď mi došlo, že to bylo asi jenom jeho jméno. No, ten vypadá... Ten bych řekl, že bude ten je silnej, ten zelený Rex by možná šel. Tak co, pojď ty. Dinosaure, jeden velký, ohavný.
Tak co, ještě pár houbek bych do tebe dal? No, už jenom 2. Dáme tak 2. Tak ne, tak ty nepůjdeš, dinosaure. Tak ještě si trošku vylepšíme pozici, třeba Ondris z Gummy Bears. A třeba Vajcik, ten je od nás z cechu, tak na něj útočit nebudeme, třeba lesní elf. Hurá, dali jsme lesního elfa. No. Tak mě to nedá, já ho ještě musím zkusit, on přece může padnout. Tak co ty? Co ty, dinosaure, z pradávných dob? No. Tak ne, tak 30 hub. 30 hub si nechám. A teď mě Jejda napadlo, že jsem si měl ještě prodloužit draka, no. Toto dopadne, to mi zbyde 5 hub. No tak já toho draka asi nechám ležet a ty houby si teda nechám asi zítra na pivo ještě a no, nějak se to vyvrbí, uvidíme. Já si ještě tady trochu vylepším. Něco dám tady do těch atributů, do těchto atributů, které nám pomůžou trochu proti varům a proti mágům. Tak a něco dám tady do štěstí, protože nemáme skoro žádný epic, máme jenom jeden epic, tak to bylo docela rychlý. A já myslím, že pozice není jakoby takhle, pozice není dobrá, ale určitě budeme lepší. Tak, ještě jsem tady chtěl prodat tuto helmici. Ještě dáme něco do štěstí, ať jsme šťastný. No. Ono to do té top 15 není tak daleko, to je 2000 věhlasů, nebo necelý 2000 věhlasů. Tak to bych ještě teďka večer měl dát. Takže doufám, že se tam potkáme. Tak, já už nemám co říct, takže já se s vámi loučím a